Tak jsem tady zás, kucí a holky. Všichni, co máte dobrodružství rádi, krásný, silný, zdravý, plný slunce, svěžího větírku, a jednou krouží nějaký sokol nebo orel, sedím na sice kamenitý a byl zelený louce, vysoko nad mořem, kolem mne jsou olivové stromy a takové to různé pevné keře, a pode mnou se táhne Egejské moře tady v zálivu Elounském na východním břehu Kréty. A opět obzor ověnčen horami. Na západě se dokonce tyčí ještě trošku zasněžený, no jsou tam stopy, jako to bývá takhle v květnu obřím dole v Krkonoších, jsou tam hory Dikty a přede mnou se táhne to východní pobřeží Kréty. Hoho, a znovu jsem zde, jako před 9 nebo 8 lety, 2003, 2002, 2001, před 10 lety tedy, tak přibližně, kdy slavil jsem ty velké, krásné svátky síly, zdraví, znovu objevení života, krásy a ty kulty plodnosti velké matky, jo. Takže pro vás všechny.